Vážení diváci, vítáme vás při dalším vysílání Českých perliček. Tentokrát mám pro vás srdečné pozvání na festival Krása různorodosti, srbsky lepota različitosti. Pan předseda České besedy Kruščica, pan Josef Irovič, stojí spolu s celým týmem lidí z Kruščice za organizací této krásné akce, na které se snoubí program hudební, taneční a pěvecký. K vidění jsou tradiční kroje, rozmanité hudební nástroje, setkávají se zde lidé z několika zemí Evropy. Nahlédněte s námi do atmosféry minulého ročníku. Na záběrech můžete zahlédnout například cymbálovou hudbu Malenu, folklorní soubor Jágar z Havířova, planské Lužničany či třeba veselou muziku z Ratíškovic. Z hlédnutí jsme pro vás připravili i několik rozhovorů s vedoucími souborů a dalšími váženými hosty. Před více jak 10 lety si v České besedě v Kruščici řekli, že když už navštívili se svým pěveckým a folklorním souborem tolik a tolik festivalů, bylo by fajn udělat si jeden pěkný festival také na své domácí půdě v Kruščici. Původní plány nebyly velké. Mělo se jednat o menší festival, kde měly vystupovat pěvecké a folklorní soubory z okolí. A k tomu se pokusit přivést nějaký soubor, samo sebou kromě domácího kruščického, který má ve svém repertoáru českou choreografii. Tak se před 10 lety uskutečnil první ročník festivalu Lepota različitosti a měl úspěch. A všichni si přáli jeho pokračování. A tak se do toho Česká beseda Kruščica pěkně obula. A festival se začal rozrůstat a nabývat na popularitě. Během těch let, a nutno podotknout, že se vystřídalo na festivalu více než 100 souborů, které právě naplňují to, že se jedná opravdu o krásu různorodosti. Mohli jsme totiž vidět mnoho souborů, mnoha národnostních menšin s veškerou jejich krásou.
si můžete pro naše posluchače vlastně představit obec Ratíškovice, kde se nachází, co se tam dělá, čím je známá, proč Ratíškovice navštívit? Jo. Tak Ratíškovice, když začneme nějakou polohou, takže je v Jihomoravském kraji, je to Jižní Morava a cca okres Hodonín, 10 km od Hodonína, ale asi bližší bude vám, když vám řeknu Brno, tak 70 km jižně od Brna. Ratíškovice mají 4 000 obyvatel, jsme poměrně velká obec, ale stále jsme obec, nejsme město. A když ještě tak nějakým způsobem zabrousím do historie, krátce, Ratíškovice byly postavené, hodně ji proslavili šachty, to znamená hornictví. A k hornictví taky patřilo podpora sportu, což byl samozřejmě fotbal. Baník Ratíškovice. Přesně tak, Baník Ratíškovice. Takže to byly takové dvě, když nebudeme brát úplně kulturu a folklor, dvě základní věci, hornictví a fotbal. A protože lidi se chtěli bavit, tak je to, a jsme v tom Slováckém kraji, tak je to prolnuté samozřejmě folklorem. Máme tam docela známý a dlouholetý festival dechových hudeb a cymbálové muziky a vůbec láska k těm krojím, kterou lidi stále nějakým způsobem mají a nějakým způsobem ji pořád jako obnovují z generace na generaci. A to pak souvisí už nějakým rozvojem těch nových trochu tradic, které dřív nebyly. Už to, z jakých důvodů, to já ani přesně nevím, ale prostě rozvoj vína jako vinohradnictví a také těch krojových akcí, jako jsou tradiční hody a vůbec slavnostní vína, což je u nás otevřené sklepy a košt vína. Takže to je tak jako krátce o naší obci.
co jeliš po kravu, v pentlách koňom za hlavu, švarní, pěkní, malovaní, šohajci, ty, co jeliš po kravu, v pentlách koňom za hlavu, švarní, pěkní, malovaní, šohajci, víš, a kde jsou pachodci, švarní, pěkní, malovaní, šohajci. Tak Ratíškovice jsou folklorní obec. V Ratíškovice se proslavili dechovým festivalem dechových hudeb, který byl vlastně minulý týden, byl 55. ročník. A hlavně tam jsou dechové hudby, potom je tam cymbálová muzika, dneska je tam cymbálová muzika Malena, funguje tam dětský folklorní soubor, který je vlastně od těch nejmenších až po deváťáky. Potom je tam mužský pěvecký sbor a ženušky, to je zase ženský pěvecký sbor a takové prostě generace a každý si dělá, snažíme se udržet ty tradice. A pro slavení jsme ještě vlastně hody se dodržují, kde je stárek, stárka, jde celá chasa, připojí se všichni, i ti, co v kroji nechodí. A hody bývají v říjnu, začátek října. Takže vždycky to vychází na ten říjen, takže už bývá, někdy bývá zima, takže už je nám docela zima. Ale jinak cestuji po různých festivalech, vystoupení, vzájemné družby, co máme, tak si střídáme, vyměňujeme a snažíme se udržovat prostě ty tradice. A hlavně čistotu kroje. To je pro nás hodně důležité. Takhle já totiž nepocházím, moje maminka se tady narodila. Narodila se tu a ve 4 letech, v 48. roce, přejížděli vlastně Hitlákem zpátky do Česka, ale ještě předtím ten příběh byl nějakého 1820, kdy vlastně naši předkové osídlovali Banát a tady naši předkové zůstali. No, i když o tom by třeba mohl daleko víc říct můj bratr, inženýr Tomáš Hájek, jo, protože já tady v těch historiích až tolik neumím, jo, nevím. Ale vím, že tady toto jako nějak takhle probíhalo. A máma se narodila tady a v těch 4 letech vlastně přešli do Česka. Samozřejmě já už s bratrem jsme narození v Česku, ale pořád nás to tahne tady na ten jih, jo. Pořád to srdce tady prostě máme, jo. Bratr ten tady taky, ten si tu pracuje dokonce, já teda ne, já to mám jenom přes ten folklor a jsem hrozně ráda, že jsem se sem takhle tak dostala. Splnil se mi opravdu můj sen. Byla jsem tu několikrát, jo, ale ne tady s tímhletím ansámblem. A to mě hrozně těší.
Máme tady Jiřího Pospěcha, který vede folklorní soubor Jagár a já bych ho poprosil, aby nám představil jeho soubor, co hrajou, kdo je v souboru a kde vystupujete a co vlastně děláte. Dobrý den, moc děkujeme za pozvání. Na začátek jsem sice ve slovenském kroji, ale primárně jsme soubor lašský, protože Havířov, odkud teda pocházíme, je blízko jak Slovenska, tak Polska, ale region, pod který my se řadíme, je Lašsko, což je region kolem Frýdku, Místku a dál. Nicméně přijeli jsme tady jak s programem trošku slovenským, tak jsme vám přivezli i ten náš originální lašský horský folklor. Jako většina folklorních souborů začínáme samozřejmě doma, to znamená v Havířově a okolí, hrajeme na různých slavnostech, které se spojují s oslavama, svátkama roku, Velikonoce, Vánoce a tak dále, ale jsme rádi, když nás pozvou jak české folklorní festivaly, sami jeden pořádáme v Havířově, vyjedeme i ven, takže právě proto jsme i tady u vás v Srbsku. Určitě nejsme naposled a věřím, že se podobné akce budou dít jak u nás, tak u vás a potkáme se buď tam nebo tady. Děkuji. Již 12. ročník festivalu proběhne od 19. července, kdy se ve večerních hodinách začne slavnostním zahájením v Bělocrkvanském městském parku a další 2 dny bude hlavní program v Kruščici. Přijďte s námi prožít tento 3denní festival. Stojí to za to. Těšíme se na vás. Na závěr bychom se s vámi chtěli podělit o dopis, který pan velvyslanec Tomáš Kuchta adresuje vám, krajanům, kteří se zasluhujete o podporu a udržování českého kulturního bohatství v Srbsku. Vážené a milé krajanky a krajané, 15. června se budu s rodinou vracet zpět do Prahy. Strávili jsme ve vaší nádherné zemi 6 krásných let života a nedílnou a příjemnou součástí našeho srbského dobrodružství jste se stali i vy. Jelikož jsem neměl možnost se všemi se osobně rozloučit, dovolte, abych tak učinil touto cestou. Chtěl bych vám především poděkovat za vše, co s nadšením děláte pro českou věc, proto, aby i budoucí generace byly hrdé na to, že mají české kořeny a ovládají český jazyk. Poté, co jsem vás poznal, odjíždím klidný s tím, že český živel v Srbsku má pevné základy a mnoho dobrých důvodů a předpokladů pro rozvíjení krajanské činnosti v budoucnu. Díky vaší obětavé práci,
kterou vykonáváte dobrovolně ve svém volném čase, budou moci i vaši vnukové a pravnukové využívat všech výhod, které jim může český původ nabídnout. Jsem velmi rád, že se během 6 let mého působení podařilo alespoň částečně zlepšit podmínky pro vaše aktivity a věřím, že i do budoucna se bude situace jen zlepšovat. Přeji vám hodně zdraví, spokojenost a elánu do dalších projektů. Budu se těšit, že si zase někdy v budoucnu připijeme a zavzpomínáme na společně prožité příjemné chvíle, kterých nebylo vůbec málo. Držte při sobě a jděte příkladem mladé generaci. Tomáš Kuchta, velvyslanec České republiky v Srbsku. Děkujeme vám za pozornost a přejeme pohodové letní dny a v srpnu, opět první čtvrtek v měsíci, na viděnou.